Takže s Powerou si pro vás jsme si připravili, že nahrajeme video, jak nainstalovat JSGME. Je to programek na modování DCSK. Tady mám odkaz na stažení, takže si ho stáhnu. A Powero, ty nám zatím řekni, k čemu je to dobrý. To je JSGME. Jo, ahoj, takže ten programek je hlavně dobrý proto, že si do něj můžete vkládat jakýkoliv mody, který stáhnete ze dvou stránek, většinou z Locon Files nebo přímo z ID stránek, kde ty mody vyžadují právě tenhle program, kdy si ten mod, který stáhnete v zipu, extrahujete do složky, kterou potom tam vytvoříme a jednoduše ho ten mod v programu JSGME zapnete a on se vám nahraje, nainstaluje se sám jakoby do DCSK, už nemusíte nic přemazávat, překopírovat. A když potom třeba přijde aktualizace DCSK, nějaký upgrade, tak si ten mod vypnete v tom JSGME, aby vám ten update DCSkovej neudělal nějakou neplechu s tím modem. Takže já už to mám stažený, rozbalený. Máš to stažený, takže... Tady to já už vím, že si to můžu hodit, tu složku někam vedle hry. Jo, takže já si ji dám vyjmout, nic se neinstaluje. A najdu si hru, kde mám nainstalovanou. To je nejdůležitější tam. Tady. Se pracuje jenom se složkama hry DCS, ne s uloženýma hrama, uloženýma safama. No, dělám to jinak, najdeme si ji takhle. Vlastnosti, tvořit umístění. Tak. Takže tady mám hru DCS, Eagle Dynamics, tam si vložím JSGME. Teďkon, jak to funguje dál, Paura? Takže máte takhle extrahovaný JSGME, je to jedno, kam si ho takhle vložíte do počítače na nějaký disk. Důležitýho je si teď otevřít tu složku, kam jsme si to teda extrahovali. Takže u toho Eagle Dynamics tady a teď máme tam tu aplikaci, takže na ní najedeme, klikneme pravým, vytvořit. No, nejdřív si vytvoříme tu složku, ne? Aby viděli, jakou cestu vůbec máme na mysli vlastně. Nejdřív vytvoříme složku, musíte vytvořit ve hře složku moc SD. Podtržítko moc předtím. Podtržítko moc. Jo. Tady tu složku si vytvoříte. A ji odstraním. A vytvořím ji znova. Abyste viděli, jak to funguje. Takže nový složka, podtržítko, velké mám moc. Tak, složku máme, jo, teď je prázdná. A teď tady k té cestě budeme potřebovat cestu. Takže já si říct můžu tahle skopírovat, tu cestu, kopírovat. JSGME a tady musíme vytvořit zástupce, že jo? Vytvořit zástupce té aplikace na ploše. Takže vytvořit, odeslat, plocha, vytvořit zástupce. Tak, to dáme upravit. Tak dáme upravit a do toho políčka spustit v. Spustit v, jo, tady. Tady tam překopírujeme tam tu cestu, ale má tam být jenom cesta k DCS World, ne k tomu moc, takže můžeš ten podtržítko moc smazat. I s tím lomítkem. S tím lomítkem, jo, takhle. Tak a ještě před a za tou cestou celou se vloží uvozovky. Vložíme uvozovky, použít. OK. Tak a teď si to zapneme... musíme spouštět tady odsaď, že jo, teda vlastně. Spouštět tady přes toho zástupce. Spustit. Tak, máme módy tady, máme to prázdný. Cestu máme tady vlastně Eagle Dynamics World moc. Jo, tam to jde přesně vidět, takhle se to dá i zkontrolovat, ta cesta nahoře.
Já teď stáhnu nějaký mod. Stáhni mod třeba ty 39. Stáhneme 39. Nebo toho Gripena. Už máme. Gripen ani ten JSGME ani nepotřebuje. To F18 potřebuje JSGME. Takže F18 bychom tady někde měli mít, jo? Jo, někde dole. DCS. Ta L39 už je tady taky ke stažení, že jo? Tak to vezmu tady od zhora, ty L39. Máme RAR, takže ho stáhneme. Ještě jednou download. Tak je to dobrý, že přes to JSGME můžete velice rychle ten mod zase zrušit a opětovně zase zapnout, jo. Takhle já si vlastně zruším módy, pokud chci hru čistou, nenamódovanou. A zase hodně rychle se k tomu můžu vrátit. Můžeme vrátit, ale ještě nám tam chybí jeden krok, než nainstalujeme tady tu L39. A to je, že v tom JSGME klikneme na to modrý task prostředku pravým a dáme třetí od spodu Generate Snapshot of Game Files. To je hlavně třeba, když si ten JSGME program překontroluje všechny ty soubory v DCS Worldu. Jo, on si vytvoří vlastně tu svoji zálohu, že jo? No, takovou tu zálohu, kdy právě když my to tam překopírujeme ten mod, tak se tam něco třeba přejmenuje, přemaže. A když právě ten mod potom deaktivujeme, tak zase se tam nahrajou ty původní soubory DCS. Tady to bys měl dělat po každé aktualizaci toho DCS, nebo ne? Zatím je všechno funguje. A ten mod mám asi JSGME od 1.2.15 té hry a teďka už 1.2.16. Všechno zatím funguje. Až nám to dojede do konce. Až nám to dojede, já zatím tady můžu rozbalit. Rozbalit ve složce, já už to tady mám dvakrát, takže tady to mám jednou s jedničkou a 39 tady. Takže dáme extrahovat. Dám si to takhle do složky. A je důležitý potom, abyste si dali pozor. Tady máme ty kořenové data, takže vlastně tady tu složku si dám vyjmout nebo kopírovat. Tady dám vyjmout. A vložím si ji do té složky moc v té hře. Podtržítko moc. Podtržítko moc. Takže se zde. Tak, tady si vložím ten mod, jo. Tady budete mít, tady si budete vkládat potom všechny módy. A tady nám to generate proběhl úspěšně. A už vidíte, že už se mi tady objevil mod. Jo, a ještě jednou pro jistotu spustím tu hru bez módu, bez aktivního módu. Se podívejte, že tady L39 ještě nebude. No, tady L39 v ikonkách zatím nemám. Takže odpojím hru a mod si aktivuju. Vidíte, že to je strašně rychlý. A znova spustím DCS. A už tady L39 mám, jo. Samozřejmě si potom musíte ve volbách ještě nastavit ovládání k té L39. Výhoda je ještě jedna, že vlastně to nastavení se vám ukládá někam jinam, takže i když vlastně ten mod vypnete, znova zapnete, tak nastavení joysticku vám zůstává, jo. To máte uložený vlastně tady v C, user, shake,
uložené hry, DCS, config, input, jo, a tady máte vlastně veškeré nastavení joy. Tady už se nám objevila L39. Tak ještě pro jistotu dáme jeden mod Laura s tím zvukem. Nemáš odkaz na to? Na ten zvuk? Na ty zvuky, jo. Na ty zvuky. Že i neoriginál zvuky, vlastně, co jsou v DCSku, se dají upravit přes SGME. Dá se říct, že se přesto dá upravit cokoliv. Jo. Důležitý je, aby v tom módu byly zachovány posloupnost těch složek, kam se to má ukládat. Jo, tady vidíte vlastně, že je bazar, config, mod, script, to, co je v kořenovém souboru DCS. Zatím najdi ten odkaz. No, už tam je. Najdi ten odkaz, já jdu něco pořešit. Když tak to stáhni a rozbal to, jo? No, tady chvilku si musíme počkat. Ale tady i na téhle stránce můžete vidět tady spousta módů do DCSK. Tak, máme to stáhlý, ten zvuk? No. Okamžitě to vypadlo asi, ne? To má křížek. No, takže jo, tady trvá nějaký odpočet, že jo? Takže už se mi to stahuje. Koukám, že stahuješ zvuk do té F15. To je taky moc pěkný zvukový mod. Když tak můžeš ukázat tu deaktivaci. Deaktivace toho módu je jednoduchá taky, buď si deaktivujete jenom jedno samostatný mod, vlastně tady tím to vrátíte a tím pádem už je zase vše naspět, anebo pokud byste chtěli všechny módy, co tady pak budou, tak kliknete na tu dvojitou šipku a automaticky se deaktivují všechny módy. Ještě chvilinku počkáme, 30 vteřin, než se nám stáhne ten zvuk. Tak, máme to stažený, zobrazit, extrahovat. Tak, máme to tady. Jo, zase najdu si kořenový soubory, ty jsou až zde. A kliknu tady na tu složku, dám vyjmout. A najdu si složku moc, kde si ji vložím. DCS Word. Moc, podtržítko moc, tady si ji vložím. Tak a už ji mám do Sigma E, vidíte. Přesunu a zvuk tam je aktivní. No, to je asi vše. Co jsme vám chtěli říct. Takže zatím ahoj. Jo, ahoj. A těšíme se na naše nové módy.